teď? Blue. Blue, ano. Taky blue. Taky blue. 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 A další? Blue. Blue. Jaká je tady to barvička? To je yellow. To je yellow. To je yellow. Aha. Jaká je tady to? Yellow. Yellow. A další? Yellow. Všechno yellow. Tady to je jaká? Red. Red. Aha. Ty takhle umíš barvičky. Jo. Ty jsi good boy. Tak. A teď mi říkej ty veliký. Tady ty veliký mi říkej. Tady ty veliký mi říkej. Pojď. Ne. Já mám. Malý. Tak mi říkej ještě malý. No. Jaká je tady to? Red. Red. Taky red. Taky red. A další? Yellow. To je yellow. Taky yellow. Jaká to je? Yellow taky. Taky yellow. Aha, a teď máš jakou? Jaká je tady to? Jaká to je? Blue. Blue, ano. To je taky jaká? Blue. Taky blue. A teď máš jakou? Yellow. Ne. Jaká to je? Green. Jo, teď máš v ručičce jakou? Orange. Orange, ano. Taky orange. Taky oranžová, ano, taky orange. Černý. Ne, to je orange. Černý. Ty- Černý. Jo, tak to je černý a černý je orange, viď? Černý orange. Jo. Tak, a teď je poslední. Jaký je poslední, co tam máš? To je green. To je taky černý green. Green není černý. Tak, teď máš jaký? Dělej ještě. To je green. Green. Krásný green. Zpívej. Jo. To je jaký? Orange. Orange. Tak, teď máš jaký? A jaká to je barvička? Blue, modrá, blue. Modrá, blue, ano. A yellow, viď? A to je yellow žlutej. Ano. Tak. A teď máš poslední. Jaká to je barvička? Red, ano. Červený red, ano. Tak, hotovo. A co, řekni mamince, já všecko umím. Jsem good boy. A řekni, miluju tě. Já tě taky moc miluju. Ještě, dobře.